si nechal vlasy. Ah, to je dlouhý příběh. Tam mě unesli. Prosím. Já jsem vám říkal, že se na sebe máte dávat pozor. U vás nejsou. No, o tom bych nerad mluvil. Mohli by ma naložit. Doufám, že jdu po mňa. Yes. Nebavil se s váma Bureš v poslední době? No, bavil, akurát jsem s ním bol. No, Bureš hovoril, že si ide zakladat nějaký svůj vlastní biznis, alebo... Cože? No. Jaký biznis? Nějaký biznis? A neříkal vám co? No právě, že nie. Povedal, že potřebuje nějaké peniaze. Ale nepovedal mi na čo. Prostě povedal, že ide zakladat svůj vlastní biznis. Čaute všetci. A zdravím, moje jméno je John Collins. Reagujem na vaši inzerát. Ohľadom brigády alebo... Jo, práce. A takovou ženou bundu. A na no. Ten teplou štou klobouku. Dobrý, já vám udělám. Máte jaký zkušenosti? No, viem jazdit na motorke. A viem komunikovat s ľuďmi. A nebojím se zašpinit si ruky. To zní jako plán. Dobrý chlap, to je dobře prodávat, jo? On hučí, jak povedal bych, že vím dobře prodávat, mám taky dar reči, víte. Vidím tu propisku. Vidím tu propisku. Prodejte tu propisku. Jak se to robilo do krvu? Potřebujem si něco zapísat, jo. Je náhodou pero? No, to náhodou nemám. Já náhodou jedno mám, je to krásné, vyblískané pero. Já si to nepamätám, jak to bolo. Dobre, vyskúšam to ešte raz. Vidíte ten papier na stole? Mohli by ste sa tam prosím vás podpísať? Ja mám propisku. Ja jednu mám. A zhodou okolností je na predaj. By ste za nich chtěl? Že ste to vy, na cena je $15, ale máte veľmi krásne tetovanie, čo sa mi páči, tak vám tam za 10. Kurva! Dobrý. Ale povieš mi něco o sobě. Tak som v meste asi... Vyplo čašníka. No, čet, dobré, čo mám teraz robiť? Lomeno mi kontroluje... Čo mám kontrolovať na motorke? To je... Fujte, aké otrasné auto. Otras. Ja som sebe vypísal faktúru na 5000, čo som jebli. Mohli by ma naložiť. Dúfam, že idú po mňa. Yes. Tu sú brýle, Bureš. Kurva. Pobehuje jak degeš. $4000 mám v banke, Bureš. 5620, taky to není. Jak to, že máš tak málo penězí, Bureš? Protože policajti jsou skurvy. Já musím vlastně si pomalu teďka. No. Tak keby si nejazdil jak retardovaný, tak by si neměl peníze na pokut. Včera zaplatil za pokuty, Bureš, přiznaj se. 3000. Koko? Za chvilku zoberu vodičák, Bureš. No, to je pravda. Pičko, oku. Oku, tam si tě. Chceš přispět na kampaň? Ano. Na novou kampaň. Bureš ide porábať teraz ľudí a pýtať si od nich peniaze. A vím. A nebudeme si podávať ruku, mám ju celú odole, ja. No, Markus? Nazdar, Jonathan, kde si? Vieš čo, akurát som v servise vzadu v garáži, ale mám tu jedno stretnutie. Stretnutie? Riešim... Co stretnutie? Riešim tu jednu vec. Kurva! Kde? Vzadu v garáži. Do piče, se na zachop. Dobre. Ano, pan císař. Nebavil se s váma Bureš v poslední době? No, bavil, akurát jsem s ním bol. No, Bureš hovoril, že si ide zakladat nějaký svůj vlastní biznis, alebo... Cože? No. Jaký biznis? No, nějaký biznis. A neříkal vám co? No, právě, že nie. Povedal, že potřebuje nějaké peniaze. Ale nepovedal mi na čo. Prostě povedal, že ide zakladat svůj vlastní biznis. Ano. Tak se podívej na Batmana. Batman měl jenom kurva o jedno kolo na víc. Absolutní luxus. Kámo, roleplay ma mega baví, hlavne pri tebe. Extrémne toto. Baví vás to chat? Baví vás to? Poďme, to je. Som chcel zistiť viac informácií od císaře, ale tak aspoň predali sme ďalšiu motorku, no. Řekneš, ty vole, to chcem. Ale poď sa ešte podívať na jednu vec. Co máš rád? Máš rád romantiku? Máš rád kurvy na pláži, ty vole? Co? Západ slunce? Hovná, ty vole, další stračky, nebo? Máš to rád? Nemáš to rád? Jo, ona chce, ta svině. Ta hrozně chce, ty vole, to je úplně stejně, jako když vytáhneš plnou podstav, ty vole. To bude řvát úplně stejně jako to, to je jako 3,5 v bahně, ty vole. Je zle. Dobrá, vyzerá to, že pan císař si tu bělu asi zobere však. Kurva, vypadá, ty vole, že to je pravej, ty vole, trandál, ty vole. Jestli ne, kurva, tak mu tady prostředím koleno, ty vole. Troska, no veď čakáme stále na díly, nevím, či už přišli, alebo ne. Kurva, byl jsi pro ty díly, nebo jsi pro ně nebyl? A už jsou připravené? No kurva, ty věci, ty říkal už, ty věci, že dneska budou hotový, ne? Dobre, já jsem úplně zabudol na to. Okay. To v prdeli, Markus, ono to nechce prestat dymit, kurva. Je to, počkej. Dobrý budeš, ty vole. Nevím, kde to bylo, prostě. To je teda, tuto. Motorka.
Dobno, já myslím, že to je okno. Ty si teraz taky, že... Tak určitě tam bude chyba v motoru, že jo? Nebo je to nikde... No, já si myslím, že by mohla být v řídítkách, nebo v řídítkách chyba. Jasně, že bude chyba v motoru. Ty máš čas, že těma neskušal? Hurý, nazdar. Co tady děláte? No, my jsme se přišli podívat, že prý tady něco nový, jo. Nazdar budeš, tak čo? No, já mám nový podnik tady je. No tak ukáž mi nový podnik. Tak hurý, kurva, daj mi 2000 a já ti to za 10 minut dovezem a můžeš otvoriť a zarábať rovno hned. No. To nakupím sám, můžete se podívat. Tak. Fú, Bureš, prosím. Čo má ten Bureš, to je aké obrovské. A tam je ale klub na noc. Tam je klub. Noční. Odemkni, hle, odemkni. Mamo, to čo má ten Bureš? Včera si odo mňa pýtal 1000 a dnes... Chalani, počúvajte. Mne sa to nejako nezdá. Včera si odo mňa Bureš pýtal 1000 dolarov. Lebo že nemá žiadne peniaze. A dneska si otvoril takýto obrovský podnik. Tá, tady musím odemknúť. Tak. Čo robí ten Bureš, kam beha? Vieš Bureš, keď budeš potrebovať hocičo, nejakú malú pracičku, tak kľudne. To je kancelář. Čikoký, riadny office. Ty tu máš hata, Bureš? Jo. Jak sa volá? Císař. Císař. Počkaj. Císař proste. Prečo sa volá císař? Císař je taký hadí, vždycky väčšinou. Jak je to možné, kurva, kde si na to zohnal peniaze, keď si... Že na toto všetko ti niekto prispel. Hele, ja sa poskytol mnoho služeb, vízami, lidem, mocným lidem. Si nechal vlasy. To je dlouhý příběh. Tam mě unesli. Prosím. Já jsem vám říkal, že se na sebe máte dávat pozor. Kvář, do vás vynesou. No, o tom bych nerad mluvil. Motorečka připravená na jazdu. Můžu otevřít oči? Můžete. Pozrite se na to. Wow. Krásná. Aj by som povedal, že vám budú viať vlasy vo vetre, ale bohužiaľ nemajú aké. Jde o to, že oni nejak mě včera přepadli, oholili, tak mě oholili nejenom vo vlasy, ale vo všechny. A kdyby sa náhodou objevil váš šéf, tam něco, tak mu klidně dejte na mě číslo, ať mi zavolá. OK, dobré. Bureš má nějaký podnik, jo? Áno, Bureš má podnik na Sampier, na Mole, úplne vzadu, jak sú tie kolotoče, otvoril tam nejakú reštauráciu. Když jsem s ním volal, říkal mi, že mi pochcel madraci, pak mi psal SMSky, ať si koupím novou madraci, peřiny, polštář, vlastně asi celou poslal. A čo se mezi vámi stalo, vy jste byli celkom kamoši, ne? Jediné, co se stalo, bylo to, že Juan odjel na dovolenou. Ano, asi se zdekoval, ne? Takhle, po Juanovi tady šla jedna mafie. No, tak snad si oddychne a vrátí se s čistou hlavou, možno s nějakými novými nápadmi. A jinak ten had, ještě jednou, co jste to říkal, že to je za hada? No je to velký pitón a má ho vo svojej kancelárii. Ten pitón je jedovatý had? A pitón je jedovatý had, pitón škrtí. Aha, dobrý, tak to pojde. On se tak obmotá od nôh až hore a potom škrtí. No, to je v pohodě, to tady myslím, že mám na to rychlý řešení. Dobré. Dobré, keby náhodou, já bych som tě poprosil, nevieš to odo mňa. No to samozřejmě, jasně. Aj keď kurva, já jsem vlastně jediný, kdo tam byl. Počkej, ty jsi jediný, kdo tam byl? Dobře, tím pádem já si to teďka tu informaci nechám pro sebe a nebudu to nikomu říkat. Ovšem ta informace, že třeba nejste úplně bezpečí, tak už je jako nějaký způsob. No ta důležitá je, dává si dost na seba pozor, ale... Ale ne úplně pomůže, viděl jsi, co se stalo mně, no.